Kauza chovatele koní ze středočeského Jankova se konečně rozhýbala. Po našich reportážích se o Jiřího Vondrušku začali zajímat policisté a také nadace na ochranu zvířat. A Matěj Rychlý už zná výsledky opakovaných kontrol státní veterinární správy. Tady jsou. Trvalo to 5 let. Po našich reportážích to ale vypadá, že se situace okolo statku pana Vondrušky dala konečně do pohybu. Jak už jsme vám říkali, měl dlouhodobě týrat koně. Veterinární správa teď i na základě naší reportáže zjistila pochybení chovatele. Úřední veterinární lékaři provedli kontrolu zmiňovaného chovu 17. a 18. ledna tohoto roku. Za špatný výživný a zdravotní stav 6 koní a špatný úvazek 1 koně jsme předali obci s rozšířenou působností podnět k prošetření správního deliktu. No vidíte to, některé ty koně jsou oplácené, některé jsou hubený. Když je pod kobylou hříbě, tak ona zhubne. To je logika. No, těch hubených tam bylo relativně dost. Podle našich informací bylo na zvířatech jasně patrné, že jsou podvyživené, a to i přesto, že v době kontroly měli ve výběhu seno. Koně tedy měli strádat dlouhodobě a není to jediné zjištění veterinářů. Dále jsme u jednoho hřiběte potvrdili porušení zákona na ochranu zvířat proti týrání a podali jsme obci návrh na umístění zvířete do náhradní péče. S tím je ale spojeno hned několik problémů. Kůň je stádové zvíře a hřibě bez matky a stáda by mohlo strádat. Navíc bude muset být pravděpodobně v karanténě. Do redakce nám přišly i 10 reakcí, ve kterých chcete pomoct. Za to děkujeme. Zatím ale není jak. Situaci musí vyřešit předně veterináři a obec. Do věci se ale vložila i nadace na ochranu zvířat. Ty podmínky tam jsou otřesné, tak plánujeme se sbírat ještě více informací, zkontaktovat se s veterinární správou a pravděpodobně budeme podávat i trestní oznámení. Policisté ale už zareagovali po odvysílání naší reportáže sami. V současné době provádíme také na základě vašich reportáží šetření v několika věcech. Mimo jiné bude prověřováno i podezření na týrání zvířat. V těchto chvílích řeší obec, co bude s koňmi dál a jestli skutečně chovateli některé z nich odebere. Matěj Rychlý, Prima TV. Ze strako